krásný den u dalšího předvánočního videjka, tentokrát ze Simtu. Pojedeme chviličku před Vánoci, linku 17 a pojedeme to s trolejbusem Škoda 24 TR Citybus. Tak pojďme si ho zprovoznit. Se nám to lebo skytnul. Já si zapnu nejenom pro sebe navigaci. Tak, hned tady byla první výhybka. A následně druhá, ale už jsme na zastávce, což je zastávka Rajchlova. Rajchlova. Jednou za čas se stane, že na nástupní zastávce nejsou cestující, ale my se z toho nebudeme děsit. Pojďme si prohlédnout teda trolejbus, jak už jsem říkal. Základem je autobus Citalis. Pardon, Citybus. A na něj je domontována elektrická výzbroj. Barvy jsou ze Zlína. A tam je společný dopravní podnik dvou měst, Zlín a Otrokovice. Takže tam mohou lidé cestovat velice jednoduše mezi městy tedy. No a nám se bohužel děje to, že cestující nemáme, nevadí. Pojďme skočit na zastávku u viaduktu. Zastávku u viaduktu známe. Je to ta na začátku pěší zóny. Tak, máme přírozený doprava, což je super. Doprava, pojedeme. Zase jsem se tedy 12-metrový trolejbus na linku 17, když to takhle od večerních hodinách mělo stačit. A teď mě tak napadá, co si takhle zkusit, projet si tu linku bez toho, abych vám rušil zážitek tím, že budu něco povídat. Můžeme si jen tak projet pro potěchu, či chcete-li. Příští zastávka, Karlovo náměstí. Nebo chcete-li, aby nám mohli trošku rozjímat. Třeba o tom, že Karlovo náměstí už známe. Protože po minulé jízdě na lince Q jsme tady právě kroužili po této silnici, která je tady vidět. A měli jsme s tím trošku problém. Protože jsem to jel na klávesnici, na notebooku a ještě jsem měl
ještě jsem měl notebook na koleni. Takže ta jízda nebyla nic moc a moje dlouhodobá sledovatelka mě upozornila, abych tohleto trojkombinaci raději už víckrát nedělal. Tak a teď už tedy se pojďme tedy rozjímat. Já se asi pošlu nechybové hlášky, je cestujícím je zima. To znamená, že budeme teď trošku šumět do videa. Osvobození, vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Tak, to si stihl všimnout, jel na signalizaci výměny puntu, tedy nejasný stav výměny. Tak, to jsem to doufal stihnul. Takže jsem to stihl, jsem na levém vedení, protože tamhle vzadu budu odbočovat doleva. Tak, to je ten nejlepší stav, jaký může být.
Nevím proč, ale tahle zastávka mi připomněla několikero vánočních večírků. Některých jsem se musel zúčastnit a některých naopak chtěl zúčastnit. A můžete hádat, na kterém z nich jsem se bavil nejlépe. No, kdo tuší, že asi na tom, na který jsem chtěl jít a na kterém jsem se sešel se svými kolegy z práce, nichž už mnohé mohu nazývat i svými kamarády, tak ten má pravdu. Tak semka do křižovatky můžu letět relativně rychle, protože tady není žádná výměna. Oh. Ale chlapče, jsi se rozjel nějak rychle. A nebo naopak já jel na tu žlutou až červenou hodně pozdě. Ale tvrdí, že jsme se vyhli. No a další vzdušnou vyhybku máme právě na poliklinice, kde je udělaná i točna pro trolejbusy. My jsme se to myslím tušili s nějakou autobusovou linkou. No a na rozdíl od mé první jízdy, když jsem si linku trénoval, tak tentokrát je přehozeno správně. Tedy pryč od točny. No a nás od zastávky Jungmannova čeká už jenom sprint na cílové rovince. Pojedeme stále rovně přes několik zastávek. Jungmannova.
Šeříková. Konečná zastávka, prosíme, vystupte. No a jak vidíte, jsme hotovi. A já vám v tomhle posledním trolejbusovém videu, minimálně do Vánoc, ale pravděpodobně i do konce roku, vám popřeji krásný zbytek dne. Hodně štěstí, do nového roku, pokud se už neuvidíme, ale hlavně hodně dárečků, zvláště těch, které si přejete. No a pokud se vám splní i nějaké to přáníčko, tak jenom budu rád. Přeji vám krásný zbytek dne a zase někdy na viděnou.